Vítr chtěl říct kůže. Já jsem jenom chtěl říct nějaké kůže, ale život mu v dostředí. Já jsem byl začít zastupitele všechny občany města na akci Ukrutna Česko, Ukrutna Věčice, tak jak se pořádá už několik let, tak na Věčice České republiky, tak vždycky Věčice se to účastnují. Takže se sejdeme v sobotu v 10 hodin dopoledne tady před úřadem a půjdeme uklízet město, jsou vybrané lokality evangelické, že by to asi bylo na Šlejově, zase, jak jsme byli lidi tady za garážem a za Duškou a Chynovský háj, to jsou asi takové tři nejlokality, kam vyrazíme, záleží, kolik se nás sejde a potom uklidu se potom sejdeme na náplavce, kde bude nějaké občerstvení pro dobrovolníky, otrkání poštu, pivo, vino, voda, tak to bude. Ještě než bych Janu Menšíkovi dal slovo, bych tomu jenom řekl, že bych si jako rád uložil, že to udělám, prostě zavolat starostovi naše nejbližší obce Turska, jestli by i z jejich strany nastala nějaká aktivita, chci se dotázat, protože ty katastry bezprostředně spolu souvisí a musím říct, že tak, jak chodím dneska nějak ven, běhat a tak dále, tak se dostanu k lokalitě ke Křížku nad Těšinou. Tam odehdy ještě bylo asi 200 pneumatik, je to katastr Turska, ale ten nával toho nepořádku je taky ze strany Turska. Sice to můžou dělat naši občané, nebo já nevím, ale jeho tam prostě, no to dělají Pražáci mimochodem, ale nechávají to na kraji lesa na Turském katastru. Tak tam je to třeba. Pak je to tady do té silnice nad Chynovským hájem, což už je vlastně, to už je, dělat, už je Turska. S Turskem nějakou součinnost. No, takže zkusím moc tady pana starostu, jestli se třeba do té akce taky zapojil. Pokusil by si se, já bych byl radši, no, protože on už to v hodě vidí jako práci. No, ona to práce je.